Navštívili jsme s naší kamerou Flóru Olomouc a jako každý návštěvník jsme měli tu možnost projet se historickým vláčkem Hurvínkem. Návštěvníci se opět mohli těšit na nabídku květin, okrasných rostlin, dřevin a zahradnických potřeb, které představovaly domácí české a moravské pěstitelské firmy, zahradníci, zahrádkáři a prodejci a také zahraniční, zejména z Polska, Rakouska a Slovenska. Na jarní etapu letošní Flóry zavítalo 65 tisíc návštěvníků. Pořadatelé byli dobře připraveni a tak nebylo divu, že se zde návštěvníkům líbilo. Udělali jsme s nimi anketu. Jak se vám tady líbí? No, nejsem tady poprvé, ale výstava se mě líbí. A co se vám líbilo nejvíc? No, zatím jsem navštívil jenom pavilon A, takže ještě nemůžu posoudit, ale určitě se mě bude líbit celá výstava. Takže jak se vám tady líbí? No, já jezdím pravidelně už asi 30 let na každou Flóru, na jarní, letní, na podzimní už ne. Letos se mi to líbí. Obyčejně ta jarní je nejhezčí. A co se vám líbí nejvíc? Už jste zmínila tu jarní a líbí se vám třeba výstava for model, výstavy modelů? Tak to ani ne, ale já jsem kytičkářka. Především se mi líbí aranžma a ty spousty lilií. Až my je doma pěstujeme taky. Jak se vám tady líbí? Flóra je vždycky super. A co se vám líbí nejvíc na Flóře? Nápaditost, výstavy, květy na květlí, krásný, je to pastva pro oči. Chodíte často na Flóru? Každý rok. Každý rok. Je to pro vás určitě zajímavé, že ano, ty exponáty? Je to inspirující, zajímavé, hlavně samozřejmě floristi umí pracovat s materiálem, ale ty nápady, vždycky je to originál. Takže jak se vám tady líbí? No, to je, zkrátka to slovo líbí, to je malý, to je něco přenádherného, co nám dokazuje příroda. A jak často chodíte na tyto výstavy? Každý rok. Každý rok. A líbí se vám třeba výstava for model, výstava modelů? No, každý rok je to jiný, každý rok je to překvapující a každý rok se nám to líbí. Jak se vám tady líbí? Ohromně, je to překrásně, už jsme tu 15. rok poradí. A chodíte často na tyto výstavy? Každoročně. A jaká se vám líbila nejvíce? Před dvoma rokmi svadobné šaty a svatby. Jak jste se sami mohli přesvědčit, tak jarní zahradnické trhy, které pořádala Flóra Olomouc, byly vydařené. A tímto bychom vás rádi pozvali na další zahradnické trhy alias Letní Flóra Olomouc, které se budou konat 16. až 19. 8. roku 2012. No a my vláčkem odjíždíme zase domů.